Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu V souvislostech. Tentokrát se budeme bavit o tématu, které jistě zajímá všechny české domácnosti, a sice kolik budou od příštího roku platit za elektřinu a jestli se energie prodraží. A mluvit o tom budu se Štěpánem Chalupou, předsedou Komory obnovitelných zdrojů energie. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Díky, že jste přišel. Nejdřív možná to, v čem má několik, nebo možná hodně lidí zmatek. Jestli se nějak výrazně změní platby za elektřinu od příštího roku podle toho, co navrhuje Energetický regulační úřad? Pokud to bude zavedeno od 1.1.2017, jak je plánováno, a pokud to bude v té podobě, jak je to předloženo nyní, tak změní. A změní se zásadně a dokonce se změní pro značnou část spotřebitelů. A z našeho pohledu je na tom vážné je to, že se změní nejvíce pro ty, co odebírají nejméně. A bohužel to bude negativním směrem. Elektřina se zdraží. Ano, nebo respektive celkové platby za elektřinu stoupnou. Teď si pojďme říct, proč právě ti, kteří odebírají nejméně, a teď mě napadají chalupáři? Lidé, kteří nepravidelně odebírají elektřinu, nebo koho tím myslíte? No nejenom, ono to bylo tak zkratkovitě zjednodušeno na chalupáře. Vlastně každý regulační... si představí ten víkendový provoz. Ano, ano, přesně tak. A bylo to vlastně staženo na to odběrné místo, kde máme ty dráty, a i když se tam odebírá jenom o víkendu, když tam ten chalupář je, tak ty náklady distributora jsou stejné. Ale ono to... Ten systém, jak je nastavený, nedopadá jenom na ty chalupáře, dopadá na všechny domácnosti, které mají spotřebu někde zhruba pod 2 MWh ročně, což jsou dvoučlenné rodiny v menším bytě, jednočlenné rodiny, vdovy, vdovci, studenti, svobodné matky. A na ty všechny to dopadne tak, že se jim celkové platby za elektřinu zvýší. O kolik víte? Nebo odhadujete spíš? Dělal jsem si, může si to vyzkoušet každý, vřele doporučuji, a následně napsat svůj názor regulačnímu úřadu a možná nejen i ministerstvu průmyslu a možná i panu premiérovi. Doporučuji vřele, vím, že ty ohlasy jsou. A jako aby si to spočítal pan premiér. Ano, přesně ano, tak. A svůj názor, ten výsledek, co vám vyjde. Já jsem si zkusmo dělal propočty z dva. A jeden pro rodinný dům, kde bydlím se svojí rodinou, 5členou, 2 dospělí lidé, 3 děti, spotřeba zhruba 2,5 MWh, jsme celkem spořivější rodina na to, že jsme 5členů, a nám se ta platba zvedne o 1600 korun za rok, což je zhruba okolo 15% zvýšení když nákladu. Když budete spořit stejně jako dosud? Když budeme spotřebovat stejně. To nemluvím o situaci, že si například budeme chtít koupit úspornější spotřebič nebo si nainstalovat malou fotovoltaickou elektrárnu na střechu a tím snížit tu spotřebu, tak pak bychom platili na to dopláceli ještě víc. U malého bytu dvougarzonky, kde bydlí můj otec, tak tam to je daleko zásadnější a tam to zdražení dělá 40 až 50% podle toho, jak ten daný rok bude odebírat. Je to spotřeba někde od 1,2 MWh do 1,5 MWh a v nominální částce to dělá 2300 až 3000. No a teď si řekněme proč. Co je zatím? Všude se mluví o tom, že ta platba bude jiná, že se vše bude řídit tím, jaký jistič má ta která domácnost, nebo prostě možná garáž, nebo místo, které čerpá energii ze sítě. Je to tak? Záleží na jističi? A co to znamená? Na jističi záleží podle toho navrhovaného nastavení. Je deklarováno, že vlastně je možná úspora u domácností a u spotřebitelů tím, že se vlastně změníte jistič. Nahradíte vyšší jistič menším, ale tady my vidíme problém a neviděli jsme, nebyly předloženy nějaké souhrnné data, u kolika domácností to může přicházet v úvahu. Víme jeden údaj, že pražská energetika předpokládá na území Prahy, že by to mohlo být až 20% z celkového počtu odběrných míst. My si myslíme, že to, i toto je nadhodnocené. Zjednodušeně řečeno, když vařím, například jsem o tom přemýšlel já doma, kde máme jistič 3x25, to je technický údaj, ale... Úplně, asi ne úplně čitelný pro všechny. Ano, ale zeptal jsem se svého elektrikáře, to může učinit každý, jestli mohu snížit
hodnotu jističe a tím vlastně snížit tu platbu a uspořit, jak radí. Ale zároveň jak radí svítit, používat ano. přístroje a tak dále. No a to právě je ten zádrhel. Regulační úřad radí snížte z 3x25 na 3x16, nebo to je, co můžete. Ale my máme úspornou indukční desku doma na vaření a tam to nelze. A nelze to asi u většiny domácností, protože stejný výkon vlastně, nebo příkon, stejnou hodnotu jističe potřebuje klasický elektrický sporák, potřebujete prát, potřebujete, když máte sušičku, potřebujete zapnout rychlovarnou konvici a když to abyste uděláte nemuseli, na jednou. Přesně tak, a abyste vy nemuseli myslet nebo si dělat doma plán, že kdy máma bude vařit, kdy syn si bude dělat kafe v rychlovarné. Kdy se bude prát. Ano, tak abyste měl ten stávající komfort, na který jsme zvyklí, že si můžeme doma zapnout kdykoliv, cokoliv, tak pak potřebujete ten stávající jistič a snížením jističe nebudete moci uspořit. Mm-hmm. Bylo by možná řešením pořídit si vlastní zdroj energie? Vy už jste to zmínil. Třeba panely na rodinný dům, fotovoltaické panely, které umožní, aby jsme čerpali nebo si sami vyráběli energii. My vidíme právě ten hlavní nedostatek navrhovaného tarifního systému v tom, že vlastně je demotivační spořit. Vám se ekonomicky nevyplatí si pořídit, snížit svoji spotřebu. A je jedno vlastně, čím to uděláte. Jestli, když vám doslouží lednička, tak si koupíte ledničku se 4+. Plus, ale také dražší. Anebo se rozhodnete, že vlastně snížíte tu svoji spotřebu tím, že si nainstalujete svůj vlastní zdroj. Ten výsledek je stejný. Zkrátka odebíráte méně elektřiny. Ale tím novým nastavením nebo navrhovaným nastavením se vám vlastně ekonomicky nevyplatí investovat ať už do toho úsporného spotřebiče, anebo do té výrobny. Takže vlastně efekt bude takový, že lidi, když si půjdou koupit například tu ledničku, tak si vyberou, dnes už teda je to vždycky, ale jenom s tím jedním plus, tu levnější, protože ta dražší, ta investice, více investice do té dražší by se jim nevrátila. Celkový efekt pak v tom systému bude takový, že se nebude snižovat celková spotřeba v České republice. A tohle vidíme jako úplně zásadní nedostatek, že stát vlastně tady prostřednictvím regulačního úřadu není, navrhuje nějaké opatření, které jde proti smyslu, respektive strategii jak státu a státních strategických dokumentů, tak směru energetiky nejen v Evropě, ale po celém světě závěru konference v Paříži. Takže tohle vidíme jako zásadní nedostatek a je potřeba, aby regulační úřad vysvětlil vlastně ten předložený návrh, jestli to je záměrem. Ještě než se k tomu dostaneme a než se vrátím k té své otázce malých obnovitelných zdrojů, které by mohly domácnosti využít, znamená to, že tedy i když já si pořídím super úsporné spotřebiče, LED žárovky, vše, co mi co nejméně energie spotřebovává, tak jistič, na který je tedy nějak nastavený na tu síť, tak musí stejně krýt víc té spotřeby a dělá si jakýsi polštář a za ten já platím. Dá se to tak zjednodušeně říci? Ano, tedy ne to, co reálně spotřebuji, ale tu rezervu, kterou ten jistič nabízí. Přesně tak. Vyplatíte vlastně za ten maximální odběr, který vy chcete odebírat. A problém je ten, že jak jsem tady uváděl ten typický jistič těch 3x25, to nesrozumitelné číslo, tak tento jistič je typický u valné většiny domácností. A když tady dám příklad úsporného spotřebiče, například ta indukční varná deska, tak ta ho potřebuje. Ta potřebuje tuto výši toho jističe, stejně jako ten klasický sporák, který chci nahradit tou indukční deskou. Ta úspora, když se dostaneme do detailu, proč to tak je, tak u tohoto spotřebiče je tím, že vy tam potřebujete na začátek, na nastartování, si diváci, kdo vaří na indukci, tak vědí, že ze začátku je to hodně rychle a pak vy snižujete na ty nižší stupně. Takže není vždy vlastně pravda, že když si pořizuju spotřebiče s nízkou spotřebou, že potřebuju pak i nižší jistič. To není pravda. Obnovitelné zdroje versus energetický regulační úřad. Ten zase udává, že právě proto, že se rozmohly obnovitelné zdroje a také hlavně ty menší zdroje, jako jsou
právě ty solární panely, tak se ta soustava jaksi decentralizovala. Už nemáme pár větších zdrojů elektrárny, ale do sítě se dostává víc, nebo řekněme energie z více zdrojů. A pro distributory té energie je to složitější, namáhavější, také dražší. A že proto musíme dát tomu distributorovi nebo těm distributorům víc peněz, že právě to se jaksi musí udělat, aby byla zachovaná ta ideální situace, že každý má tolik energie, kolik potřebuje v České republice. Vy si to nemyslíte? Pochybuji o tom. Rád bych viděl ta čísla, z kterých regulační úřad vychází, nebyly zveřejněny. Přemýšlím nad tím tak, že ano, jsou možná nějaké vyvolané náklady, ale na druhou stranu malé decentralizované zdroje vyvolávají i úspory, například na ztrátách v síti. Zjednodušeně řečeno, když vyvemete velkou elektrárnu, centrální zdroj, například jadernou elektrárnu Temelín nebo nějakou velkou uhelnou elektrárnu v severních Čechách, tak k vám ta elektřina musí být dopravena po drátech vysokého napětí nebo velmi vysokého napětí. A protože je dopravována na větší vzdálenost, tak tím se zvyšují ztráty. Zatímco vy, když si tu elektřinu vyrobíte doma nebo v blízkosti svého domova, tak ty ztráty jsou nižší a náklady na ztráty se sníží. Takže určitě to není, odmítám argumentaci, že malé decentralizované zdroje jenom zvyšují náklady. Ano, přináší to jiné náklady a jinde než centralizovaná energetika, ale to je jiná debata. My jsme v debatě a stát to nepopírá, že vlastně budoucnost energetiky je právě v těch centralizovaných zdrojích. Že decentralizovaných, tedy v těch menších, pardon, že se nebudeme spoléhat třeba na další reaktory jaderných elektráren, ale na to, že budeme mít více těch různých obnovitelných třeba. Přesně tak. Stát tady uvažuje ještě s nějakými jadernými reaktory. My se domníváme, že nejsou potřeba. To je debata, možná, to je možná na jiné téma. Ale opravdu ta změna té energetiky samozřejmě bude postupná a nejde říci, nebo argument, že skokově zdražují malé vlastně domácí zdroje náklady distributorům, odmítáme. Ten argument byl stavěn ještě v trošku jiné vlastně poloze a to, že se máme připravit, respektive ta nová tarifní struktura je přípravou na to, že tady bude nainstalováno 6000 MWh právě v těch malých zdrojích, což jsou 3 jaderné elektrárny Temelín. Ale tento předpoklad je, stát předpokládá v roce 2045. A on navrhovanou, regulační úřad navrhovanou tarifní strukturou vlastně přinese změnu, která na to reaguje, na ten stav v roce 2045 reaguje nyní v roce 2016, zdražuje tím elektřinu malým odběratelům a navíc zapříčiní to, že vůbec k tomu stavu plánovanému nedojdeme. A znamená to, že to vše vyhovuje spíš velkým odběratelům, tedy průmyslovým podnikům? Na první pohled se to zdá, nebo určitě to bude vyhovovat velkým spotřebitelům, velkým, ale hlavně distributorům a výrobcům, stávajícím výrobcům elektřiny, právě těm konvenčním zdrojům, uhelným elektrárnám, jaderným elektrárnám, zkrátka všem, kterým záleží na to, aby zůstal vlastně zachován stávající stav, kdy vyrábí elektřinu a prodávají, dopravují spotřebitelům a kterým přirozeně bude vadit, když si spotřebitelé svoji elektřinu budou vyrábět sami. Tím, jak se mění struktura energetické sítě v Česku, tak se musí měnit i platby za ní. To asi je neodediskutovatelné. Řekli byste, že ta tarifní struktura, že by prostě doznala změn tak jako tak? My si právě nejsme jistí, jestli ta změna je za prvé potřeba a za druhé, jestli pak přichází v pravý čas, protože mimo jiné energetický regulační úřad ve své prezentaci při představování nové tarifní struktury uvádí na jednom ze svých materiálů, že již nyní jsou vlastně náklady na vysokých a velmi vysokých napětí, to znamená tam, kde jsou ty velkoodběratele a ty velké elektrárny, tak doplácejí vlastně část těch nákladů na ty velkoodběratele, doplácejí již nyní zákazníci na nízkém napětí, to znamená maloodběratele. A ten nový stav
vlastně je deklarován tak, že těm velkoodběratelům se ty náklady sníží. Takže pak se ptáme, kdo vlastně ponese tu úsporu u těch velkoodběratelů. Takže podle nás jednoznačně ta odpověď je, i když není vyřčená nahlas, že to ponesou ty maloodběratele. A ono totiž, abychom možná diváky příliš nepoplašili, není to ještě definitivní. Energetický regulační úřad to navrhuje od příštího roku, ale ještě by se měla vést, pokud se nemýlím, diskuze, která by měla několik měsíců trvat. Ptám se tedy, jestli do ní chcete nějak aktivně vstoupit, jestli plánujete nějaké akce? My plánujeme, my už jsme do ní vstoupili, my jsme právě už ve chvíli zveřejnění návrhu, tak jsme vydali svoji vlastně první analýzu, ty propočty děláme už asi 3 měsíce, bohužel jsme nebyli vlastně přizváni, nebo žádali jsme o přizvání do pracovního týmu, který návrh připravoval 2 roky, po celý rok 2014 a po celý rok 2015, tam jsme byli odmítnuti, regulační úřad to připravoval spolu s distributory mimo jiné a velkými spotřebiteli. Je pravda, že je vlastně nyní uváděno, že dost nás změn a už jsme, dneska jsem zaznamenal dokonce, že i vypadá to, že ani ministerstvu průmyslu se to nelíbí, ani vládě. Není se co divit, já to vítám samozřejmě. A možná ani těm členům pracovní skupiny se to nelíbí, protože já, když si uvědomím pozici nebo deklarovanou pozici ČEZu, který se strategicky obrací právě k rozvoji malých decentralizovaných zdrojů, tak si myslím, že když viděl tu současnou podobu návrhu, tak byl sám nemile překvapen, jako my, a očekávám, že bude podporovat změny. Respektive já to vidím tak, že by se mělo začít úplně od znova. Říká Štěpán Chalupa, předseda Komory obnovitelných zdrojů energie. Díky, že jste přišel do pořadu v souvislostech. Naschledanou. Vám děkuji za pozornost, za to, že jste se dívali, a těším se na viděnou za týden.